Pověz, která to vymyslela? Jak to která? Irena. A věděl jsem to. Teď si jako v ráji. Jo, ráj. Peklo. Dávají ti zabrat? Mrzutosti, hádky, výčitky. Ale kde pak? Spokojená rodinná atmosféra. Hele, jak to vypadá s těma věcma? Normálně, po pořadě. Každý den jiná? Každý. Tak o co ti jde? Všechny jsou hezký, nežádlí na tebe, máš, co jsi chtěl. Já jsem to chtěl. Do každý jsi zamilovaný. Ale do každý zvlášť a ne do všech najednou. Karle, otevři, mě se chce čůra. Otevři, prosím tě, neotvíraj. Budu muset. Všechny čekají za dveřma. Buď kamarád. Zmuž se přece. No tak co je? Se tady tak dlouho domlouváte? My tam stojíme a čekáme. Co tady děláte? Karle, slíbil jsi, že si se mnou zatanč. Karle, ten chlap žlutý košili si na mě dovoluje. Hej, parpace. Karle, prosím tě, už nepij, nebo pak nebudeš k ničemu. Zasloužíš trest, to je fakt. Ale tohle je nehumánní.